25 tisíc kalorií. Stopáčnek! Zdar lidi, vítám vás u další epický žranice. Dneska si dáme trošku takový sladší způsob. Monča má chuť na sladký, štěňata mají chuť na sladký, Zolina má chuť na sladký, všichni mají chuť na sladký sousedí, takže dneska si uděláme 100 epicky proteinových palačinek, vole. Hej, co to zlžím? Vole, vidíš? Apex má nějaký chuť na sladký, vole. No, takže jestli vás minulý díl nebylo, ty vole, neodvezli vás nohama napřed, prostě nebo jste se úplně nesrali, tak dneska je to díl právě pro vás. Takže čeká nás 100 proteinových palaček. Pavlis, nebude. Já to teď řeknu trošku jakoby víc v klidu. Takže vole, pojďme na to mlíko, vole! Mlíko, mouku, vejci, kurva! Banány, vole, tím to naplníme, jo? Potom. Bylo taky lepší, ne, trošku. Jo. Takže já to často potřebuji, mlíko, kurva! Mouku, ty prdej! A navrch vajíčka. To je lavor, ve kterém si Pavlis, když byl malý, měl prdel. Teda, on to ještě neměl a jeho máma. A jinak, to už jste někde viděli, pánové, tady to. V tom lavoru, s tím lavorem vznikla králičí krev? S tímhle lavorem vznikla králičí krev, ten nejslavnější lavor v České republice určitě. Já vás zdravím, lidi. Strašně dlouho jsme se neviděli, asi se mě ptáte, proč tahám tenhle lavor na salát. Za tu dobu, co jsme se neviděli, se udála strašná spousta nových věcí. Když jsem byl starý jako Honzík, máma mi v tom měla prdel a teď s tou budeme žrát palačinky. To je úžasné. Ukáž. Ještě to má nádech tvojí prdele. Doufám, že jsi dal čokoládový protein. No samozřejmě, double chocolate, tak to má pořádně. Takže na to těsto budeme potřebovat vlastně, co Lidl dá a hlavně budeme jich dělat 100. Nemám představu, kolik čeho budeme potřebovat, takže jsem toho nakoupil prostě mraky, jo? Takže až bude tohle 100 celý plný pořádného těsta, tak využijeme tady ty šmakulátky, jo, protože aby to zase nebylo moc zdravý, tak tam dáme banány bio, samozřejmě bio. Co jako takovýhle žlutý, jo, spíš zelený a žlutý, na ty černý prostě, už jsou hustý. Tak, máme k tomu nějaký nutely, marmelády, můžete použít od mámy. Máme k tomu tento speciální, jo, nějaký s***čky, ne. Ha, a jiná věc. Já se musím trošku uklidnit, tyhle. Happy Nuts. Teďko se na Happy Nuts spustí na měsíc kód HORSPĚT a všechny peníze, které se vydělají na ten kód, se dají na dobrou věc. Buď to dáme nějaký útulek, který spolu vybereme, nebo nějakému dítěti v nouzi, nebo cokoliv. Jasný? Všechny peníze, které se vydělají na ten kód, takže vy to podpoříte, já to podpořím. Bude to na dobrou věc. Jasný? Za měsíc se to stopne a čus. Tak to budou ty nejlepší palačinky. Co to je za sračka krabice a pak? Yeah. Už tam pust, prosím tě, to intro, ty vole, já si musím trošku uklidnit, kam. Takže to zapiješ kapkou králičí krve. A tenhle recept je úplně jednoduchý, makrat tady uvidíš. A hlavně, tenhle recept je extrémně rychlej, extrémně snadný, extrémně dobrý, extrémně po něm přibereš a možná se po něm je extrémně posteš, takže mi už nepíš, jak máš přibrat, jasný? A dělal jsi někdy palačinky? Kámo, tak dělám palačinky, ale dělám si vždycky prostě pro sebe, že jo? Ty vole, třeba ze 4-5 vajíček, víš, protein do toho prostě a děláš si takovou pohodičku doma, víš? Tam prostě nejde o to, aby to bylo extrémně fit, ale jde o to, aby jsme se extrémně dobře najedli. Jo? A naše babky nám to dělají z normální mouky, takže já to budu dělat teď z normální mouky prostě. Prdneme tam ještě trošku mouka. Takže těsto je nachystaný a teď to jdem trošku mixnout, jo? To asi nevíde. Co? Kámo, když chodíš nakupat do Lidlu.
málo, tam je tak málo mlíka, ty vole, že ani akunas Lidlu to nebo. Koša kočku z Lidlu, a je taky bio. Jo, kámo, to je bio taky. Kámo, ty vole, s tímhle jsem postavil celý bar, ty blázne. Ne, myslím, že to bude stačit na těch 100 palček? No, uvidíme. Já nevím, co myslíš? Je to hustý, ty ve? Zlato? Ale myslím, že to je dostatečně to? Mám tam dá ještě mlíko. No, to je hustý. To je hustý, viď? Trošku mlíka, viď? Ještě. Takže ještě dáme, jo? Ještě. Tam dám ten, vole. Podle mýho názoru bude potřeba trošičku přisypat. Mouky samozřejmě. Mouky! Teď je to úplně top. Takže kdybyste chtěli ušetřit na vybavení do kuchyně, tak tahle kuna je fakt levná, vydrží toho fakt ranec. Tam rozpálit 4 pánvičky, doufám, že tam vejdou a pojedem. Doufám, že jí bude víc jak 100. Plotnu máme připravenou a teď to začne 100 palaček. Tyhle, to bude jenomé noční, tady to ti říkám. Noční jak ve fabrice, tyhle, vy jste mě tam tak chtěli vidět, až jste mě tam dostali na tu práci. Bude stíhat na 3 pánvích? Kámo, tak jako, dělal jsi někdy 100 páčinek? Já ne, vole. Máš takovou závodní jídelnu. Kámo. Ale kdybys měl 10 dětí? Tak kámo, já nevím, ale já obdivuju ženský, co dělají ve školní jídelně, já to nechám, jak to tam můžou vařit v těch lavorech, ty vole. A ještě jsem to normálně nevychytal tak, aby ty první 3 nebyly tak mokrý, prostě. Nádherná topůvka, normálně, kámo. Na co myslíš, že jsem zbavil moču na svaly? Jsi blázen, ne? Pohoda, kámo. Za 4 hodiny budeme pokračovat v natáčení. Kámo, to je geniální pálvička. Pak ji z vohejbu. Tak to jsem v hajzlu teď. Šajsa auta! Jsem fastí, kámo. Dodělal jsem. Já mám útěrky. Kámo! Mě to tam spadlo zás. Co to je za lavor do prdele? No, kámo. To není lavor do prdele, to je lavor na prdele. Kámo, šajsa! Ty to děláš palčíky. Počkej, ser na to. Kámo, já se podívej, kolik je tady strojů, ty vole, já se přijdu jak ve Star Wars, kurva. Spoura strojů, vole. Ty koksu, to je pěkná. Ty palačinky vypadají líp, než když jako jich dělám málo a snažím se. Fakt. Kámo, jestli jako se chtějí holky taky najíst, tak jako budou muset taky trošku makat, vole, protože tady se nemůžu, kámo, sám stihnout nikdy v životě. Já tady dám ještě poslední várku a budu je zavolat, vole. Všich máš 12. No, tak to je hezký, vole. To je velice pozitivní. Ale... Ano, co děláš? No, šajze. Já za to můžu, no, že ty jsi nešikovnej. Co to já to vyhoním? Co já se vypovedla? Rokujíš kropku ještě. A co se děje teda? Mám dělat? No, děla pokračuj. Pokračuj. Už jich je 12. Já mám 10 minutovou pauzu na sočinu, ty vole. Já jsem... Páci úplně si čelí. V
řízený, ty vole. Já ti tam budu nalivat, ty budeš odtáčet, jak to dopadne. A to se ti stalo předtím? Jo, stalo se to samozřejmě, že už. Tak si to umej, neflákej se a pojď pracovat trošku tady. Dobře, já tady nemůžu umýt, protože tady je spoura strojů do prdele. To je zase nedošahné, ne? Obejít, vole. Kámo, by se koukal na film, nebo já nevím, pojďme se hrát Pexy, protože to tady Ala dodělá, ty vole. Tak jo, máme to tady. Teď jsem přinesl 75 kousků, jo, protože se nám přehrála plotna úplně, tak musíme to nechat vystydnout a holky pak ještě 25 donesou, jo, takže budeme jich mít 100. No a když se podíváte, co tu všechno máme, marmelády, banány, máslo a nutely, tak tohle to všechno dohromady i s těma 100 kouskama, tak vyjde na nějakých 25 000 kalorií plus minus, takže to je ještě, to je nepokořený, prostě to je nejvíc, co jsme kdy dali, takže nějaký Janko s těma pizzama, jsem že vysrat, ty vole. Hlavně to jsme nedali ani my, lasagne začali jsme na 10 000. Kamo, Janko šel koupit 25 a myslel si, ty vole, že je frajer, ty vajde do prdele. Ono jich bylo jenom 10. 10, jo. Ježišmane, to jste točili, jo, ty vole. 25 000 kalorií. Základ je nejdůležitější. Od spoda to prostě musí být pořádný pevný. Takže tam dáme tu největší sračku. Takže nutelu, začneme nutelu. Tak, pojďme. Já ti říkám, že tohle, to tady budu žrát ještě týden. A já už jsem vyřízený. To je všich tak hovado. Lečo je sračka. Kámo, co to bylo za nápad, ty udělat ty vole, sto palaček, ty vole. Až prdel, ne, ty vole. Jako to ty ženský, co dělají ve školní jídelně, kámo, tak to musí být, to jsou chudáci, ne. Tam makají a pak to ty smradi sežerou a ještě ohrnou rypáky, vole. Kámo, to ty vole. Ty vole, to logo v golčáku je lehčí než tohle, kámo. Ale teď to trošičku proložíme, dáme si tady malinovou marmeládičku. Králičí krev, kámo, to bych neobětoval na takovýhle jídlo. Kamo, a to mám říkat já? Kamo, nikdy mě nenapadlo, že budu po tréninku dělat 100 palaček. Já jsem to úplně hotový, vole. Jako jestli někdo strongman a kuchař dohromady, tak klobou dolů. Kamo, to je za šajze. Ono to sjíždí, podívej se, jak to sjíždí. Budeš tady držet celou dobu. No. To je právě ono, Monča mě učila stavět stánu, a protože jsem mu postavil tak na hovno, že jo? Tam chyběla půlka věcí, říkám. Nechyběla. No, nakonec jsem zjistil, že nechyběla. Cokoliv dělat s Kubou je horší než tohle. Tak Hanzi, tady jich máš dalších 25 a máš jich přesně 100. Tak kde to vázne, šup? Šup je pomalej. Já jsem úplně nahoval, tady už mažu, že jsem to úplně namazaný. 3 marmelády, už. Nutely tam už padly. Tyhle hodinu starý jsou lepší než ty. Trošku to padá, no. Musí... Zlato, tak, tak já se snažím, že jo? Ne, co ne? No ne tu namazanou, že jo? Jo, ať mi vystydne jako jo. No, tak nedáme. Ale, pojďte mi vysílat na chvilku. To je náročný. Není to náročný, ale psychicky je to náročný. Přemýšlím, jak to tady budu to. Něco sem. Mi něco navázej sem, jo. To je horký fakt, že jo? Přesně tam to jsou hodinu starý palček. Nejlepší nakonec. Hodně rychle fotit tamhle, jo. Já ti kámo říkám, že ty palačinky dneska dostaly úplně jiný rozměr, vole. A to nikdy jinde neuvidíte. V pasti zlato, já nevím, co mám dělat. Prostě to drž. Já nevím, co mám dělat. Vydržet. Já nevím, co mám dělat prostě. Ono už jakoby to se nedá ničem zpevnit, to už musí do konce života někdo držet. Do konce života to už musí do konce života někdo držet.
jeden člověk to nedokáže udělat, tak jsem musel povolat armádu tady. Jenom já podívej, jak je to ještě teplý ty palčinky, jak tady vytejká ta šťáva z té marmeláde, to tady musím odsávat. Ještě tady, pojď sem, tady. Sem! Řítíme se do cíle, jo? Kdyby náhodou na vás vole šlaunavá, dáme králečíka, musíme to dojet tady to. Ne, protože já vás něčím nastřelím, vole, protože na to se na to nemůžu koukat už, ty vole. Nastřelej, čím nás jako nastřelíš, mě to zajímá. Na koho, vole? A já to tady nemůžu koukat. A to budeme ty. Oni to chtěli do toho vína, ne to vylej. Lásko, to je dobrý víno. To vyleješ, no to si děláš prdě. Taková škoda. Tak za prvý, vy jste hovada, že pijete bílý víno. Takovou sračku. Aha. Tak se vám přines červený. Přinesem vám červený. Červený. Na. Děkuju. Co pomělo to držet? Ale drž to, drž to. Hele, drž to toho. My máme víno. Dobře, nastřel se. Nastřel se. Teče to. Kapesníky. Ale dobrý červený víno. Nějaký burčáček, ne? No, kláčík, kde se jim dal ty vole. Místo červeného vína lepší. Cože? Ukaž? Co? Pořád pek si do rohu. Jedno víno mi vyleje a druhý mi vychlastá. Pojďte tě přelej vršku. Přilej mě, vole. Tak já myslím, že jsi to nalíhal nám. Přines brčko, musíme odsávat. Můžete mi napsat do komentáře nějaký systém, ty vole, jak to mám vymyslet systém, abych jich mohl tam udělat ještě víc. Jo? A když vymyslíte něco rozumného, tak jich příště uděláme 200 a pak dorovnou dáme žrací challenge s Jankem, s Kubou, s kýmkoliv. A sežereme všechny ještě. Hmm, hmm. Musím odsávat. Kde máš to brčko? Lenko, brčko. Kde máme brčko? Tamhle. Tady? Nahoře. Aha. Říkáš, jak hrvá krev. Jsem krev, tak to všechno říkám trojtě. Trojtě. Tak šup, nemluv fajn. No, harzpět. No, kdybych tady měl váhu, tak to doma i zvážím klidně, kolik to je jídla. Rozdobím. Takže máme tady 100 palaček, 100 neuvěřitelných palaček, 100 palaček, to mi palakšik máš v pise, vole, nebo já nevím, fontána palačinko, anebo já nevím, co to vlastně je, 100 palačinek. Takže máme tam nutelu, máme tam marmeládu, máme tam másla, lískáče, arašidový, nevím co všechno, tady máme banán ozdobený, jo, je to 25 000 kalorií, prostě, jo, děleno 100 palačinek, tak si spočítejte, kolik to je na jednu palačinku, pohoda. Jo, takže prostě tak. No a nezbývá nic jiného, než to sežrat. A ještě jsem zapomněl říct, že jsem to celý vlastně vařil a holky mi pomáhly a 3 hodiny jsme to dělali. 3 hodiny zhruba, tak. Hele, umpalumpové, pojďte mi pomoct. Co jsi říkal? Umpalumpové. Vy neznáte kalikatována na čokoládu, mě neříkejte. Přejste talíře, vínečko nalejte. No, jo? No máme vínečko, to správný vínečko, no, potřebujete, který jste nám byl. No tohle vám zalepí prdel, jak potřebujete něco, čím to rozředíte. Kamo, já teď teda fakt nevím, jak to budu jakoby krájet, jako. Jak to mám jako krájet? Drž to prosím, já ti odkrojím tady první kebab. To takhle chytat, jo? Takhle to mám chytat, takhle. Kamo, to vypadá jak v Brazileru, ty vole. Už tam krájem maso. Já tam slyším dřevo, teda. Je průřez, takhle dobrá, moc krásný. Médium pěkný. Fejžuli. Musíš to odchytávat, moje skvěci. Tak málo. No, šetřím na tobě trošičku. Jsi sedla na špatnou stranu. Ježíš, počkej. Já ti přidám. Ve sklepě tady dole. Pojď tady nahoru. Stačí. Zlato, prosím tě, ty jsi jako nezbyde, víš co? Musím trošku vypadat jako ne. Dobrý. Pavlis, chceš taky nakolejit něco? Chytám. Ježišmarja. Tak to jsem zrovna taky dal tohle. Madonna immobile, qual più malvene.
cielo e di pensiero sempre all'amabile leggiadro viso in pianto in riso e menzognero la donna immobile qual più mal vento Ням, ням, ням. È sempre misero chi a lei s'affida. Takže máme tady závěr týhle epický žranice, holkám chutná, koukněte, už sežrali skoro víc jak půlku, ty vole, takže až to dotočíme, tak to půjdeme dojíst, snad něco zbyde i na Pavlise, doufám, že ne. Tak, jinak nezapomeňte lajkovat, sdílet, odebírat, hlavně ty odběry, nezapomeňte Kulturistika Horse 5 Váju, my jsme použili čokovanelka, to je jasný, že jo. Nezapomeňte sledovat holky, Alenku, Moňouska, nezapomeňte mi napsat do komentáře, jaký systém máme využít, protože bych chtěl s klukama dát třeba 200 palačinek, nebo prostě fakt jako třeba 50 000 kalorií, úplně něco prostě extrémního. Ono by stačilo, kdyby někdo měl nějakou závodní jídelnu, kam by se mohl to vařit. Jo, klidně, jestli máte, hele, teď jsou školy zavřený, jestli máte někdo přístup do školní jídelny, tak mi prostě točit, v těch nádržích budeme vařit, ty jak ho jo, no. Hlavně ne lečo, vole. Tak snad vám chutná, děvčata! Je to výborný, konečně si udělal něco normálního. Tak ne, asi dostali jste krev, ty jste nabitý, ještě jste dostali pořádnou tyhle večeři. No, co? To nevíš, jak nám chutná, ne? Takže zase někdy přijedu do Plzně, to jsi dobře vaříš. To ty se stěhneš do tady Slivance! Ty taky! No, to jsem si vysloužila za tu práci tady, jo? S tím. Pavlis. Pavlis. Nechceš... Pavlis. Teď už do prdele, prosím. Nejdřív to uklid. Já čím, že do prdele půjde někdo jiný. Vezme to mě sebou domů. Takže... Zvoneček, lekujte, zjete, odebrite, mějte se krásně. A vidíme se příště u další epický žrance. A Jánko, a jde do prdele. Je to srač. Tohle nepřekonáš, kámo. Prosím, už žádně paří. Až tenhle kousek jsem ještě neměla. Tohle už se musím jít umýt, vole. Až jsem zapomněl říct tu nejdůležitější věc. Až vyjde tohle video, tak se spustí na Happy Nuts kód Horse 5 a veškerý výdělek na ten kód půjde na dobrou věc. Jasný? Takže pojďme podpořit dobrou věc. You wanna stretch it. I am just an icon living. Yeah, wow, to je tak dobrý. To je tak dobrý. Yeah. Dobrý veď. Hele, ještě trošku Happy Nuts. To bylo dobrý. Neměli bychom mu pomoct, že tady leží mu mrtvo. Kurá, podívej. Má to si. Jsme mu měli pomoct, že jsme to sně... Když jsme to dojedli, veď? Když to bylo tak dobrý, já jsem nemohla přestat. Je to fakt dobrý. To škoda to tu nechat. Je. Škoda vyhodit. Nás. Hele, co s tím Hanzem? Musíme ho nějak uklidit. Ale já se přes to břicho jako nehnu teď. No a co já? Podívej na mě. Podívej to břicho. No, nepřikrajím ho novinama třeba, já jsem to viděla ve filmu. To jsem taky viděla. To jsme ho trošku schovali. No, tak... Máš nějaký noviny vůbec? Mám noviny. Jo.